nejsme láska z románů, první a krásná. Ta, co ráda šlape v lomžích a chodí k ránu spát. Nevěřím už pohádkám, stal se však zázrak. Najednou si tu, mám tě ráda a ty mě máš rád. Ta láska je tak nádherná, až mám trochu strach. Jako s křehkou vázou sídem po špičkách. Měli jsme se potkat dřív za zemi, mohli jsme se vznášet výš nad zemí. Měli jsme se potkat dřív a spolu první závrat mít. Měli jsme se potkat dřív o pár let, nesmíme teď otálet. Asi nám nestačí jen z lásky žít. Už nám není 17, čas vrásky sčítá. Bojíme se slibů, přísah a nesplněných snů. Najednou se probouzím, když venku svítá. Šťastná, že se mi to nezdá, jsi se mnou, jsi tu. Jak jsme mohli žít tak blízko, každý sám. Zdá se mi, že spoustu let tě od vidění znám. Měli jsme se potkat dřív za zemi, mohli jsme se vznášet výš nad zemí. Měli jsme se potkat dřív, aspoň o rok, o měsíc. Měli jsme se potkat dřív o pár let, nesmíme teď otálet. Možná je to tak líp a méně je víc. Měli jsme se potkat dřív za zemi, mohli jsme se vznášet výš nad zemí. Měli jsme se potkat dřív, aspoň o rok, o měsíc. Měli jsme se potkat dřív o pár let, nesmíme teď otálet. Měli jsme se potkat dřív. Dobrý večer. Úvodní písnička má název Měli jsme se potkat dřív. Říkám to mimo jiné i z toho důvodu, že písničkový duet je vlastně taky jakési potkávání nebo setkání dvou zpěváků v jedné písni. Já už jsem tady natočila a zpívala několik duetů s Josefem Kronerem, Karlem Gottem, Lenkou Filipovou, Pavlem Bobkem a jinými herci a zpěváky. Pro dnešní program jsem si připravila duet se zpěvákem, kterého možná ještě tak dobře neznáte, i když se v televizi už objevil. A já jsem ho dokonce uvedla, dovolíš, Tomáši? Já jsem ho dokonce uvedla premiérově v hudební kavárně na Výsluní. No a tak dneska si zaspíváme spolu ten duet. Dáme se do toho. Přijít a sílu lásky znát. Strach však mám, že mě možná zklame tisíckrát. Tak dobrou radu dej mi, ať nestratím ani den jediný a ať nemusím se trápit kvůli ní. Špatnou adresu máš, já neznám žádný trik. Nevím, jak nad ní vyhrát, nejsem kouzelník. Já tolikrát se spletla a stejně znovu všechno do hry dám. Správnou odpověď si musíš najít sám. Tě může, jak bych ho smést.
tě může ke hvězdám nést. Síla lásky tě spálit umí i řád, ten, kdo umí však mít rád, ten nemusí lásky se bát. Špičkách tiše vchází cizí záhadná. Když přichází ta pravá, tak je to jako zázrak najednou. Všechny ostatní v tu chvíli vyblednou. Síla lásky tě může jak vychr smést. Síla lásky tě může ke hvězdám nést. Síla lásky tě spálit umí i řád, ten, kdo umí však mít rád, ten nemusí lásky se bát. Může jak vychr smést. Síla lásky tě může ke hvězdám nést. Síla lásky tě spálit umí i řád, ten, kdo umí však mít rád, ten nemusí lásky se bát. Tomáši, promiň, prosím tě, já jsem si uvědomila, že teď musím napravit chybu, které jsem se dopustila. Já jsem tě nepředstavila celým jménem. To je Tomáš Ráb. Student 4. ročníku elektrotechnické fakulty Vysokého učení technického v Praze. Zpívá amatérsky, už hodně dlouho říká. Našel ho. Objevil ho Petr Janda, mají někde chalupy blízko sebe, oni a jeho rodiče. No a já jsem slyšela několik zkušebních nahrávek Tomášových a moc se mi líbily. Má dokonce svoji amatérskou skupinu, jak se jmenuje? No, skupina, ve které hraju, se jmenuje takovým zvláštním jménem, jmenuje se Fauxpas, česky čteno Fopa. No, ale jako myslím, že by nám to mohlo hrát, když se budeme snažit. No tak Fopa to rozhodně není, já jsem ty nahrávky slyšela. A líbily se mně. A na co ty hraješ v té kapele? Já tam hraju na basovou kytaru a zpívám tedy. A skládáš zároveň písničky, protože písnička, kterou jsme teďka zpívali, tak tu napsal Tomáš. No, teď jsem se chtěla zeptat na jednu takovou věc. Petr Janda ti nabídl nějakou spolupráci, nebo jak vlastně, no, jak se s ním skontaktoval? No, skontaktoval, jak už jste řekla, u nás na chatě. No a napsal mi tady první písničku, jako takový odrazový můstek. No a ta písnička se jmenuje Nikdy nevíš, co máš. Autorem hudby je tady Petr Janda a text tomu napsal Michal Žantovský a tu vám asi dneska tady zaspívám. Ne asi, ale určitě. Tak zpívej. Měl jsem
nikomu dala želať syňovka. Kotě se musí přísně vést. Nesmí se do mých věcí plést. Vyrostlo jako z vody a najednou je z něj krásná kočka. Čekává mě u hospody a já si vždycky říkám, ať si počká. Kočka se musí přísně vést. Nesmí se do mých věcí vést. Nikdy nevíš, co máš. Nikdy nevíš, co ztrácí. Nikdy nevidíš zárok, kam cesta se stáčí. Nikdy nevíš, co máš. Nedáváš pozor, kam koukáš. A pak si najednou sám a jen si tesklivě mňoukáš. Kočku jsem přísně vedl dál. Pak jednou nikdo nečekal. Nikdy nevíš, co máš. Nikdy nevíš, co ztrácíš. Nikdy nevidíš za rok, kam cesta se stáčí. Nikdy nevíš, co máš. Nedáváš pozor, kam koukáš. A pak si najednou sám a jen si tesklivě mňoukáš. Všude ji teď marně hledám a vzpomínám, jak v noci tiše předla. Ani spát se bez ní nedá, tak víc mi žádná jiná nedopedla. Nikdy nevíš, co máš, nikdy nevíš, co ztrácíš. Milá Marie, dovolte mi i celému souboru, abychom vás na chvíli zbavili tíhy, která na vás leží v podobě hostitelky pořadu Divadélko podvěží a zároveň vám oplatili stejný pocit radosti i nadšení, kterého se nám dostalo, když jste nás pozvala ke spolupráci. Tato kytička v podobě písničky, kterou vám přinášíme, je pouze od nás a pouze pro vás. S tebou žít je prýma, jsme si souzení, mít na blízku mima, to zná. Pro rodinné klíma skvělé souznění vnáší pantomima. Vím, nejen nám, mlčíš celý rok, neznáš dialog, a tak jen já slovo mám. S tebou žít je prýma, místo hádání trik a gek a psina a for. Ty mě v gestech vnímáš, máš to nadání a já v rukou třímám náš dohovor. Mlčíš celý rok, neznáš dialog, a tak hlavní slovo má. Mě máš rád, jsem tam, říkej. Slůvky mě hlaď, nejen tichem.
slůvky mě hlaď, nejen tiché. Přízeň dej znát, jak je zvykem. Třeba se raď se slovníkem. Máš rád, jsem tam, říkej, slupky mě hláď, přízeň dej znát, říkej, říkej, mám tě rád. Tak to je Mim Trio. Mim Trio, jak je neznáte. Tam je pro... Pro vás. Aha. Písnička pro vás. To je milé, děkuju. Marie. Marie, já bych, kdybyste dovolila, já bych vám sklonil takovou malou poklonu. Já vás totiž velice obdivuji. Neboť. Vy totiž svý písničky zpíváte z celého srdce. Vy do toho dáváte opravdu vše, jako... Já bych řekl tak jako zvnitřku, že na to jdete. S takovým nadšením, konec konců obecenstvu se to líbí, s nadšením, s radostí. Máte ohromný prožitek. Já nevím, jak bych to popsal. Vy na to jdete zkrátka, řekl bych, zvnitřku. Asi jo. No když ne, to říkáte... No, podívejte si ty reakce. Tady už to... No, rozumím, zvnitřku, prostě zvnitřku, soustředíte se, to jsou ty knihy, že jo, to se studuje, ta divadelní věda, že jo, a už jsem vevnitř. Jo, rozumím, a už jsem vevnitř. Zvnitřku, tady je to taky mezi námi, no, protože já jsem vevnitř. Nahoře, jo, takhle, a už jsem vevnitř a všichni mě věří, co tady hraju. No ale jsou umělci, kteří na to chodí zvnějšku, nepochopí roli, obchází roli, nesoustředí se. Vůbec neví, o čem mluví, zpívají, hrají. A tak svoji roli odsunou někam. Kdybyste malinko takhle. Sami se takhle odsunou někam pryč do zákulisí. A samozřejmě tam za nima chodit nebudeme. Tam nikdo, že jo, obecenstvo. Tam by se ani nevyšlo do té šatny. Marie, kdybyste... To je ta bočka? No, teď jste mi prošla dveřma, kdybyste to zkusila ještě. Tady. Tak a jo. Ne, pozor, rám. Tak, tady je rám, tak takhle. Teď je to dobře? Teď jsme konečně sami dva. V té telefonní buďce? V té telefonní buďce. No, nikomu volat nebudeme. Marie, ještě máte něco, co nemá nikdo. Velkou přednost. Vy používáte takzvané napětí. Nemyslím 220, Napětí, to je jednoduchý princip, možná, že ani o tom nevíte. Nádech, výdech, to je celý princip napětí, to každý by měl ovládat a neovládá a vyprávě. Ano, my bychom si to mohli zkusit, aby diváci, jak si nádech, zkuste si, nádech, výdech. Ne, to není špatný, zkusme si to ještě jednou. Nádech, ne. No, tak na někom je to víc vidět, ale takhle, když to i na mě. Ne, ale chápejte to, to se používá, to je nesmírně důležité, ano. Protože právě třeba, když nás něco zajímá v prostoru, stojíme na jevišti, třeba zde na pravé straně, teď se tam podíváme, odvrátíme hlavu a nic. Žádná reakce. Ale když použijeme to napětí, kdybychom společně třeba podíváme, zajímá nás to? Napětí? To už o něčem je. Nezajímá? A odvrátím. Ta reakce už je zase opět. Zase to tam zašumělo, ale představme si, zůstaňme v divadelku pod věží. Zahrajeme si tady Shakespeara, Romeo a Julie. S dovolením, kdybyste byla Julie, já bych vás takhle postavila, ten balkónek, jako balkónek. Romeo, já používám to napětí, ten princip nemusí moc mluvit, nebo že ten balet, než to odmávají, nebo ta činohra, to jsou takhle tlustý knihy, než to všechno řeknou. To je zbytečný. My, nádech, výdech, bude to všechno jasné. Julie, Romeo běží pod balkón. Je, promiňte, to je z jiný hry, to byl Hamlet. Ono se to plete. Tak to je Julie. Jo, nemusím. Julie, pojď ven. Teď jako za vás. Nemůžu. To je škoda.
No! No! Bylo to hezký. A to je celý? No. Já tedy ještě bych k tomu něco málo dodal. Když jste mi dala tu příležitost i celému souboru, aby jsme učinkovali ve vašem pořadu, tak jsme se té příležitosti samozřejmě chytli. Ano. Pevně jsme se drželi, ono to s námi škubalo různým způsobem. Bojovali jsme s tou šancí, občas nám někdo pomohl. Ale chytli jsme to, tahali jsme to. Ono to občas nejde, ale musí to jít. Tahali, až jsme to někam dotáhli. Až sem. A dotáhli jsme to až sem. Což je skvělý. Já mám pro vás malinké překvapení. Já mám pro vás malé překvapení, jestli byste se tedy neurazila. Vy totiž nemáte si kam sednout. Vy no jste hostitelka, ale nemáte tady nikde prázdnou židli pro vás. Dvakrát se dělám na opěradle dokonce. No právě. Hmm. A já mám pro vás jeden volňásek. Volňásek do divadelka pod Jiří. To je skvělý, děkuju. Tak já vám věnuji volňásek, malý moment. Aha, děkuji. Počkejte ještě program. Tady máte program. Co to bude? No, nerad bych to prozradil, ale naznačím. My bychom vám zaspívali něco z klasického repertoáru. Víc už dost. Bezvadně, já se hrozně těším, děkuju. Tak jo. Tak tady, moment. Ano. Mám tady. Tady? Já vám to držel. Všecko je hotovo.
účinkovali Světlana Nálepková, Václav Krejčí a Michal Nesvadba. Mám den sem s tebou, den s velkým den, co mezi tím ty ostatní se ptám. Vydaná na milost, stezku a naději, spozdilá si sem tam připadám. Zasáhlo nás to oba, čas otazníky psal, než ustálí se dobré, mě trápí to dál. Co je mezi námi, lásko? Říkáš, že dávno jsi s mě přál. Co je mezi námi, lásko? Je silnější než my dva. Co ty, když já jsem jen tvá? Tak sviť mi cestou, když tápu v tmách, z těch stínů věcí minulých mám strach. Chci mít něžná rána, po nocích souznění, žádné bludné kruhy představá. Ty a už nikdo jiný, kam stačím dohlédnout, v nánosu všedních strastí chci zářivý kout. Co je mezi námi, lásko? Říkáš, že dávno jsi s mě přál. Co je mezi námi, lásko? Je silnější, než se zdá. Jsem sama sobě vzdálená. Den za dnem slavne to moje pyšné já. Mezi námi, lásko, to je podívané, co? Každý paklík má cenu zlata. S každým jsem se nadřel, až země lilo. Ono se to snadno řekne, mě se ještě teď dělají mžitky před očima z toho zatraceného vzorku. Ale stálo to za to. Protože teď je to hotový kapitál. Dětem se to dá odkázat v dědictví. Tady je posvátná sada. Perla. Proto má taky svoje jméno. Ano, dal jsem jí jméno. Jmenuje se Adelaida Ivanovna. Josef Abraham. Umíte to báječně. No. Josef Abraham mě přednedávnem pozval do činoherního klubu na představení gogolových hráčů, kde hraje roli falešného hráče karet Ichareva. Říkám to dobře? Ano, dobře. Předveďte nám ještě nějaké kouzlo. No, tak proč ne? Tak co třeba? No, co chcete? No, tak třeba vemte tyhle karty, zamíchejte. A... Nevím, jestli to umím. No, krásně. Takhle? A řekněte nějakou kartu, ukažte ji na kameru, mě ne. Och, jak se mi to kazí. Mně ne, stačí. Moment, jakoukoliv si mám vybrat? Jakoukoliv, ano. Já, ano, už je mám.
Tuhle. Křižová sedma. Je to hrozně dobrý, ale to je nějaký podfuk. Co ještě jednou? Víte co, ještě jednou a s těmahle kartama. Teďka vezměte jiný, tyhle. S těmahle, no, tak no? Teda, dobře. Budu míchat já. A teď řekněte, jaká karta tam má být. Kde? Nahoře. Tady nahoře té kupky, jaká karta ano. Má být. Tak třeba zelené eso. Ano. Co ano? Ano, tak se podívejte. Tak tohle je věc, která mě nejde do hlavy. Jak to, jste to dokázal? To nevadí to. Ani s hlavou nemá co dělat. To je takový, víte to, já jsem kdysi se tím trochu zabýval, proto se mě to hodilo i. Tohle je vlastně rekvizita ze hry Hráči, z divadelní. Ano. No a já jsem se jaksi trochu kdysi tomu věnoval. A jsou triky teda, které jsou technické a jsou triky, které jsou, no, řekl bych, řekněme, založené na sugestii. Tomu nevěříte. Moc já ne. Jsem vám, prostě dá se vnutit karta, která se dá, no, prostě pomocí vlastně hypnozy trochu. A vy to umíte? No, jak vidíte, někdy ano. To mě hrozně zajímá. Řekněte mi o tom něco. Ale ne, to už, obraťme list. Tak já jsem vám udělal nějaký triky a vy mě teď udělejte radost a zahrajte mě na klavír, to bych rád slyšel. Neodbíhajte od toho, to mě to fakt zajímá hrozně ta vaše sugestce. Nechte toho, já o tom nerad mluvím, to je tenkej let. Počkejte, proč o tom nerad mluvíte? No. A jak jste se s tím vůbec setkal, nebo? Ale jestli je to teda pravda? Tak pravda, pravda je to, že jsem kdysi měl takovou zkušenost, že jsem se zúčastnil takové produkce, kde se odehrálo několik teda, ale opravdu mimořádně teda zajímavých experimentů ve smyslu hypnozy, telepatie, telekineze. No a mě to strašně zajímalo, vzrušovalo, tak jsem se tím trochu zabýval. Ono se to dá vlastně cvičit a zjistil jsem, že to vlastně jako jde trochu. No. Co? Ale nech, vám to jde? No tak. Řekněte mi o tom něco víc. To je hrozně zajímavé téma. Ne, já jsem měl takovou nepříjemnost. Víte, to je. No já mně se nepodařilo prostě jednoho člověka z toho hypnotického stavu probrat. Já vím, že to vůbec? Vypadá jako se to lidi k tomu. No ne, no tak. Jak to vůbec dopadlo? Ne, dopadlo to dobře, povedlo se to, ale já jsem se teda zděsil a pak jsem se vyhledal lékaře, kteří se tím zabývají teda vědecky, protože jak víte, hypnoza je skutečně, to je fakt, který se nedá vyvrátit, ten existuje a ovšem je to vážná věc, protože se tím působí na vědomí a podvědomí lidí a dá se to velice příznivě využít třeba pro léčbu. Ano, o tom jsem četla taky. Ale stejně tak se to dá velice zneužít a je to. No, nechme toho. Ale vůbec víte co? Podívejte se na mě a zkuste zjistit, jestli jste, ano, byste já vím, mě mohl. Já vím, jste. Jestli by mě mohl někdo zhypnotizovat. Jste, já vím. Co jsem? Jste toho schopna. Jo. A to je silný kafe. Tak víte co, ale zhypnotizujte mě. Zkuste to. Já jsem to ještě nikdy nezažila, hrozně by mě to zajímalo. Ale já už jsem tady teď. No, tom. Tady. No já bych vás přesvědčil, jestli jestli něco z toho funguje, tak to můžeme teda zkusit, ale na vaše se třeba nepovede. Ale nic, prosím vás, mohli byste teda trošku stlumit světla? Pan osvětlovač, děkuju. Co mám dělat?
Nic. Tak to je lehké. Sedte. Najděte si nějaký bod světlý třeba na té žaluzii. Jakýkoliv? Jakýkoliv. Uvolněte se. Na nic nemyslete. Opravdu na nic. A vy na to nic nejde, ještě myslíte. Na něco myslím, no. Ne, ještě jednou. Ještě jednou. Ne, prosím vás. Uvolněte se, cítíte se dobře. Pomalu přestáváte cítit konečky prstů, ruce, nohy, tvář. Uvolněte tvář. Vaše víčka jsou těžká, ještě těžší. Až napočítám do pěti, zavřete oči, jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Je vám krásný. Je vám teplo? Horko je vám. Velmi horko. No tak zas horko ne. Slyšíte hudbu? Krásnou hudbu. Vidíte orchestr? Dirigenta? Otevřete oči. Staňte. Dirigent vám dává pokyn, abyste hrál. Sedněte si dál. Dejte ruce nad klaviátor, budeme hrát rychle v C-dur. Boogie woogie, hrajte co chcete, já se přidám. Teď. Proč tleskají? To víš, protože jste hezky hrála, ale jak vám co? Je? Jak vám je? Dobře. Vy jste byla, prostě mi se to snad povedlo. Co? Pojďte se, jak jste upravená.
teda neupravená. Co jsem já nedělal. A to je teda... To jsem nečekal. To je teda největší výkon zatím. Vím, že vy jste teda zázračná. Já vám moc děkuju. Děkuju a ještě jsem vám chtěl na památku nechat. Tady máte za krkem takový pozdrav. Kde? Tady. Děkuju. Josef Abraham. Nemám ráda loučení, ale jelikož se náš program přiblížil ke konci, tak se rozloučit musím. Pokud vám s námi bylo hezky, strávili jste příjemný večer, tak jsem ráda. Děkuji a naschledanou. Víš mi?